dnešním videu jsem se rozhodl, že půjdu 10 000 bloků jedním směrem. A to jenom proto, že chci najít nějakou vesnici v mém Minecraft hardcoreu. Jestli chceš vidět, co jsem našel, tak sleduj až do konce. Takže, jako první bych si uklidil určitě všechny věci, které mám v inventáři, protože tady mám obrovský bordel. Ale ještě než to půjdeme uklidit, tak vám chci představit... Ta-da-da-da! Ovci! Jo, vím, že tohle není ovce, že je to slepice, ale pojmenoval jsem jí ovce. Takže ovce, tohle jsou diváci, diváci, tohle je ovce. Ovce je moje nejoblíbenější zvířátko, který mám, i když možná, když budu mít velký hlad, tak uděláme z ní stejky. Určitě bych si sebou vzal štít, který bude určitě dost důležitý. Nějaký ty torčky se budou hodit taky. Dále asi nějaký dřevo by bylo taky super. Doufám, že 22 dřeva mi bude stačit. A na 1000% potřebujeme hromadu jídla. Já tady vidím, že tady jsou nějaký kamarádi ovce. Doufám, že to nebyla tvoje rodina ovce. Pak tady máme ještě nějaký maso, je tu ještě něco, melouny. Jo, vezmeme si určitě i melouny. Vezmeme si bucket, nabereme si pak do něj vodu, ať máme úplně největší jistotu, co to dá. No a teď to nejdůležitější, co budeme potřebovat. Jelikož v tomhle díle půjdeme 10 000 bloků daleko rovně, tak budeme potřebovat nějakou loďku, protože jak si můžete všimnout, tak tady je to samá voda. Radši se ještě vyspíme, tak dobrou noc. Hop, super, jdeme si vycraftit nějakou tu loďku a v neposlední řadě si ještě radši vypotím souřadnice. Tak, máme to. No a my se teďkon můžeme vydat na naší cestu. Půjdeme tamhletím směrem. Ahoj baráčku, teda moje rozpadlá chato. Ahoj ovce. Oh, a ovce nám snesla vajíčko na rozloučenou. OK ovce, možná z toho budeme mít další slepici. A nemáme. No, nevadí. Děkuju za vajíčko, tady máš nějaký jídlo, vydávám se na dalekou cestu, drž mi palce. Ona slepice vlastně asi nemá palce, co? Tak, my si nabereme nějakou tu vodu, položíme si naší lodičku, no a můžeme se vydat na cestu 10 000 bloků daleko. Dámy a pánové, musím říct, že jsem docela nervózní a absolutně nevím, co mám čekat, že najdeme. Hlavně, je to Minecraft hardcore, takže když chcípnu jednou... Cípnu navždycky. Oh, tamhle je ovce, tu bychom si později mohli dát do našeho baráčku a asi pro ní mám i dobrý jméno. Co byste řekli na jméno slepice? Dá se, že tady naše cesta za pomocí lodičky bude končit, protože tady končí i řeka. No, tak se budeme muset vydat po svých. Oh, další ovce. Oh, pozor, pozor, tady je nějaká trhlina, naštěstí není dost velká, abych do ní spadnul a zabil se. Oh, tady ty kakaový boby, ty si určitě moc rád vezmu všechny. Vezmeme si bambusy, budou se nám k něčemu hodit bambusy. Já si nějaký určitě asi vezmu, protože doma žádný přeci jenom nemáme. Máme dva staky, to by asi mohlo stačit. Upřímně doufám, že nám bude stačit to jídlo, který máme, protože přece jenom 10 000 bloků daleko není žádná sranda. Wow, dámy a pánové, papoušek! Myslíte si, že ho můžu chytnout na ty... Ne, nemůžu ho chytnout na tajto. Škoda, já nemám vůbec žádný semínka. Možná bych mohl zkusit nějaký semínka nazbírat rychle. Doufám, že neodletí. Rychle, rychle sbírej nusfé. Máme 4 semínka. Chytneš se? Počkej, pojď sem, kam letíš? Ne, neodlítej! Ne, ani jedno semínko si od nás nevzal, respektive vzal, ale nechce s náma kamarádit. Nevadí, aspoň víme, kde bydlí a když tak k němu přijdeme přátelsky. Oh, a my tady máme další vodu. Lodičku jsme nechali v minulé řece, takže tady to budeme muset pravděpodobně přeplavat takhle po svých. A už jsme na druhé straně a dochází nám docela rychle hangarbar, takže já si doplním hangarbar. Mňam, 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 moc dobrý kuře. Tady ta džungle je strašně obrovská. My chceme najít nějakou vesnici. Oh, melouny, ty si určitě vezmou. My chceme najít nějakou vesnici při nejlepším, odkud bychom mohli potom dovážet vesničany do našeho baráčku a... Wow, dámy a pánové, vidíte to? To jsou pandy. OK, a nebudou po mně útočit. Wow, ale kolik jich tady je. A tamhle je papoušek a ten je úplně krásný. Wow. Wow, a ta panda udělala teďkon kotrmelec. Wow, tak to je hustý. Tak pro vás se pak vrátíme, hoši. Každopádně já jsem tady někde viděl dokonce i kočku a další papoušek. Čau, kámo, nechceš se přidat? Ne, nechceš, nevadí. A dokonce i kočku jsem tady někde viděl. Jo, tady je. Oh, a tamhle jsou creepsy. Ono by správně mělo být, že když tu kočku vyplaším a poběží k těm creeprům, tak oni by se jí měli bát. Ale úplně se mi to nechce riskovat a... Jo, jo, ten creeper opravdu utek před tou kočkou. A další melouny, paráda. Oh, tady jsou i psy dokonce, mám nějaký kosti? Nemám žádný kosti. Napadá mě, že bychom si později mohli udělat třeba i zoologickou zahradu, společně se všema tady těma zvířatama. Napište mi schválně do komentářů, co si o tom myslíte. Nebo bychom dokonce mohli zkusit i pozbírat úplně všechny moby v celém Minecraftu. To si myslím, že by byla docela sranda. Water bucket.
Radši se vybavím štítem, protože nám začala moc a já jsem tak nějak zapomněl vzít sebou postel, takže tady všude jsou kolem mě mobové, nevybuchuj! Utíkej. A chybí nám jedna vlna, abychom si mohli vykraftit postel. OK, tamhle jsou zombíci. Takže buď potřebujeme najít jednu jedinou ovci, a nebo celou noc utíkat před mobama. OK, další creeper je nám za zadek. OK, rychle, ta je obrovská trhlina, tam přece nemůžu spadnout, když tam spadnu, tak to je můj konec. OK, rychle, skákej. Puf, no dámy a pánové, tak teďkon jsem si upřímně myslel, že jsme na konci. Sledujte tu trhlinu, wow. Wow, a ten strom tady? Wow, tak tohle to vypadá strašně zajímavě. Hlavně ten strom tady. Kámo, co tady děláš? Wow. Každopádně my se budeme muset dostat tady nahoru, abychom překonali tady tu obrovskou propast, která nám stojí v cestě. A tady, to si děláš srandu, ona tady má pokračování. No super, a ještě do toho všeho nám začalo pršet. To je parádní počasí na to jít 10 000 bloků daleko v Minecraft hardcoreu. Co to tamhle je? OK, schválně mi napište do komentářů, co to tamhle je, protože já opravdu absolutně netuším. Vypadá to jako nějaký rozbitý nether portál, ale je tam nějaká truhla u toho? OK, poplaveme tam se podívat. Kámo, co tady děláš? Běž ode mě pryč. Nice, zabili jsme ho. A co to z něj padlo? To je nějaký mozek? OK, já si to vezmu a poplaveme dál k tomu portálu. Tady to vypadá, že tady už žádný mobové nebudou. OK, někdo tamhle po mně střílí. Rychle. Určitě se mi úplně nechce bojovat ve vodě proti nějakým mobům. Počkejte, já si tady udělám nějakou plošinku takhle, nice. A někde tamhle jsem zahlídnul čestku. Jo, tamhle je. Ten týpek, co po mně střílel, taky tady nikde není. Tamhle po mně střílí, vidíte to? Vidíte ty bublinky? Tamhle odsaď po mně střílí. Naštěstí na mě nemůže dostřelit, což je super. OK, jdeme se podívat do té čestky. Pojď, dej nám něco dobrýho. Takhle si to všechno vezmeme, poplujeme nahoru a podíváme se až nahoře. Takže co tady máme? Thorns 2, Unbreaking 1, Efficiency 4. Wow, na zlatém krumpáči, škoda, že je to zlatý krumpáč, mohl by to být taky o trošku lepší krumpáč. Každopádně tamhle nahoře jsou dva bloky zlata a ty tady přece nemůžeme nechat. Není tady ještě někde nějaká truhla, nebo tady je jenom jedna? Ona tady nejspíš bude jenom jedna. Tady je zombík a má celý gold armor, nice. A padly nám z něj zlatý boty, ale jsou neenchantovaný. Třeba najdem nějaký dobrý využití pro ty boty. Skeleton. Skeletona bych chtěl docela zabít, protože nám z něj můžou padnout různý šípy, nebo třeba dokonce ten luk a ten se nám nakonec bude dost hodit. Tak, cítni. A jo, tak zrovna z tady toho skeletona nám nepadlo vůbec nic, kromě jednoho malého expu. Vidíte to samý, co já? Jo, přesně, ovce! Tady je ovce, pojď sem, kámo, pojď sem, potřebuju tě na výrobu mojí postele. Yes! OK, máme tři vlny, jdeme si rychle vykraftit postel, ať už nemusíme zažít ani jednu vošklivou noc tady v tom hardcore světě, proto to nebylo fakt nic příjemného. Tady je nějaký obrovský požár, tak to alespoň trošku takhle uhasíme, ale jinak asi je mi líto, protože tady ten biom celý vyhoří nejspíš. Tady je další portál, OK, water bucket, boom, nice, easy. OK, musíme opatrně, tady nahoře je nějaký gold a truhla. OK, dej nám něco dobrýho truhlo. Bum! Další gold věci. Já už ani nemám kam dávat. Doplním si hunger a nejspíš vyhážu nějaký bordel, který mám u sebe tady dolů. Gold chestplate s mendingem. OK, tak to je docela fajn. Nějaký ty zlatý mrkve, ty si určitě taky vezmu. Goldy si vezmu taky. Iron nuggety taky a zapalovač flint and steel. OK, vezmeme si ho taky. Určitě ještě vyjdeme tady nahoru vytěžit to zlato, protože zlato je nad zlato. A máme tady další noc a já jsem se rozhodl, že tuhle noc strávíme tady na stromě. Dámy a pánové, my jsme to našli, já jsem akorát chtěl říct, že už jsme 9500 bloků daleko od naší bejsky a my najdeme vesnici. Doufám, že tam budou nějaký dobrý věci a nějaký cool vesničani, který budou měnit super OP itemy. Zatím ale nevidím jedinýho vesničana, doufám, že ty vesničani nejsou mrtví, ale tamhle vidím Iron Golema. Tady si vezmeme nějaký sugar cane a nazdar Iron Goleme, čau kámo, máš se dobře? Dobrý, čau, jenom to tu chraň dobře. Villager,
Boží, my to fakt našli, konečně vesnice. A čestka, to je nějaký chleba a spousta papíru. Vezmeme si ten papír, nevím, bude mi k něčemu papír, asi ne, já jim ho tady nechám. Ale tady ty erbity si určitě vezmu a nejenom proto, že nevím, jak se kraftějí, ale protože se mi líbějí. Tady něco, kámo, jenom postel, tak tu ti asi nechám. O, truhla, pojď, něco dobrýho. Cože, tady jsou prostě jenom semínka a nějaká tráva v té truhle, OK, tak to je hodně useless. Víš co, kámo, za to, že jsi tak useless, tak, ne, to nebudeme dělat, rozbiju to zpátky. Třeba se vylepší. O, erby, moje erby. Nazdar, kámo, máš tady něco? Hej, pust mě dovnitř. Pust mě dovnitř, kámo. Jak jako, že mě nepustíš dovnitř? Já jdu k tobě na návštěvu. Tak, co tu máš? O, jenom nějaký kožený věci a chleba. Hej, ty jsi mě tady zavřel? Víš co? Ne. Jak myslíš? Další truhlá, pojď. Zase jenom chleba. Tak tady to není moc dobrá vesnice teda, není to tak dobrý, v co jsem doufal. Tady mají nějaký sazeničky, to jim tady asi můžeme klidně nechat. Mají to nějaký rozbitý, se mi zdá. Takhle divně vypadající zahrádku jsem snad ještě neviděl, ale co traduješ, kámo? Kůži za emerald? To je docela dobrý trade, každopádně já u sebe žádnou kůži nemám. Ty emeraldy za kožený kalhoty, no tak to si asi nech. O, mají tady i zvon a melouny, OK, my máme melounů hodně, ale zvonů doma nemám. Žádnej. Zvon doma vlastně žádnej nemám, takže si určitě vezmu i zvon. Co vyhodím? Já vyhodím asi tu jednu hlínu, co tady mám, vyhodím. Tady ten dům vypadá docela zajímavě, takže tady určitě něco bude. Dva chleby. No, dobře, to není úplně to něco, v co jsem doufal. A tady má kožený kalhoty, OK, tak to taky není nic extra. A tady dokonce týpek nic nemá. Já si od kámošů vesničanů vezmu jenom pár melounů, abych měl co nejvíc jídla a rozbila se mi sekera, no to je fakt super. Ou, snad mu nedošlo, že jsem si něco vypůjčil z těch čestek. Budem dělat jakože nic, třeba nás nechá bejt. A my tady máme poslední dva baráčky na prozkoumání a v jednom z nich nic není a v tom posledním nic. Ty tradíš 24 papírů za emerald, to je docela pěkný trade, nemáš tady? Já tady mám jenom 6 papírů, kámo. Dámy a pánové, já myslím, že jsme v tomhle díle našli přesně to, co jsme hledali, takže určitě dejte like a odběr a ahoj! Minecraft, ale musím repovat, žádný mobové se nemůžou schovat, natěžím, vykopu celý dřevo, vyberu, od překupníka, kámo, nikdy neberu.